je to hit desetiletí, je to písnička vlastně, která už se dnes vyučuje na základních školách, z toho mám velkou radost. Ta píseň se jmenuje Zachraňte koně a napsala se mi v roce 1987 Černý Polík. A teď to bude taková perlička, vážení přátelé, dámy a pánové, tuhle písničku si s námi zahraje ex-ministr spravedlnosti. Já jsem Pavla, musím vám říct, poprvé viděl, v roce 87 jsme se potkali na folkových prázdninách v náměšti nad Oslavou, kam přijel s divadlem a bylo to velice zajímavé setkání, protože já jsem vlastně z těch účinkujících tam jako jediný zůstal u muziky. Pavel se rozjel, co by právní činu začal dělat. A nakonec ho vidím jako ministra. Ale mimochodem musím říct jednu takovou historku, že tam tehdy přijel zpěvák, folkový písničkář Martin Stropnický se svým kamarádem Jiráňem a přijeli ve svazáckých košilích. My jsme tam přijeli kluci z lesa v maskáčích a on tam fakt vystupoval ve svazácké košili a se šlajfkou. Takže skutečně tento herec skutečně umí hrát celoživotní divadlo. A tak jsem si na to vzpomenul. A jak jenom jednu větu, já jsem vlastně, když říkáte nápad zahrát si s Kamelotem, tak já jsem na pódiu nestál nějaký s kytarou 30 let, no 25 tak nějak. 88. A včera jsem měl hlasové schránce, krásný vzkaz, volal mě Roman a bylo tam asi toto. Pavle, neboj se, začneš o démol a pak se chytíš, jo? To, tak tohle je démol a pak se snad chytím. Děkuji. Proč se sama spálil na trón?
Jan, který už je 40 let, že Pavel se k tomu postavil naprosto poctivý, ten backlight opravdu šinul jako mašinu a hrál se s takovým zaujetím je vidět, že jsi dobrý člověk. On má prostě Roman rád. Ne, hrál se tam hodně spravedlivě. Je tam ten! Jo! To je on! No, tak ten...